We're trying to cooperate. Skoro každý z nás se chtěl stát kdysi Batmanem, ale asi málo kdo chtěl, aby mu takto nějak zabili rodiče. Batman Arkham VR nám umožní vyzkoušet si, jaké by to bylo být v kůži Bruce Wayna. Zažijete tu smrt svých rodičů, pokusíte se zachránit hodně fanoušky neoblíbeného Robina, no a ze známých záporáků tu bude Tučňák i Joker. Zkrátka blockbuster, jak má být. Tento díl Batmana je díky bohu temný a nemá nic společného se seriálovým Batmanem z 60. let, který se oblékal do šedivého elastáku a asistoval mu u spousty akcí ještě tak trochu přitroublý Robin. Atmosféra ve hře pak přispívá k tomu, že jakmile hru dohrajete, vyvstanou vám otázky, ale najdete i odpovědi. Například tento díl vám pomůže pochopit, proč si Batman držel odstup od Robina i Nightwinga ve hře Batman Arkham Knight. Já sám spoilerovat nebudu, ale koho to zajímá, nahoře teď najdete odkaz na video, které vám objasní, co se Batmanovi stalo, že se stranil pomoci výše zmíněných hrdinů. Abychom se už ale dostali od příběhu i k tomu, co lidé od hry očekávají, tak to je samozřejmě dobrá hratelnost. Tady asi zklamu ty, kteří od tohoto titulu očekávali hru, protože se jedná spíše o interaktivní zážitek skloubený z prvky únikové hry. Interakce s předměty je ovšem zábavná a tím, jak si čas od času musíte zahrát na detektiva, tak mi hra připomínala trochu LA Noir. Líbila se mi též rekonstrukce souboje, který si můžete přetáčet zleva doprava a zjistit tak, jak k souboji došlo a případně také to, jestli byl někdo očitým svědkem tohoto činu. No a pokud opravdu někdo přihlížel tomuto souboji, tak se pokusíte zjistit, jestli se náhodou nedotkl něčeho, z čeho byste mohli sejmout otisky prstů a tak identifikovat jeho totožnost. Mezi lokace, do kterých se podíváte, patří samozřejmě sídlo Wayneových, pod nímž se ukrývá jeskyně s vybavením pro Batmana, včetně Batmobilu i Batplanu. Zamíříme i k hotelu Oswalda Cobblepota, neboli Tučňáka, a za mě osobně jedna z nejzajímavějších destinací byla pitevna. V té zažijete hodně temnou atmosféru a ke konci hry navštívíte kanalizace i blázinec v Arkhamu. A právě v něm vás čeká pár hororových momentů, plus se dočkáte rozuzlení celého příběhu. Škoda jen, že když ve hře volíte, čím se dopravíte do konkrétní lokace, tak tu není ani krátká animace toho, jak například jedete v Batmobilu. Stejně jako absence soubojů, kdy byste někoho drželi za ruce, museli ho odhodit, sebrat mu zbraň a podobně, tak to tu zkrátka není. Mrzí mě, že tu tak trošku chybí to, co bývá nedílnou součástí jak filmu, seriálu, tak komiksu s Batmanem. Pohyb ve hře provádíte pomocí teleportování se z bodu A do bodu B, kdy čas od času se přitáhnete svým grapnel gunem. To je trošku zvláštní, že to nezačíná na Bat, protože všechno, co Batman používá, tak začíná na Bat něco, ale tomuto se říká prý grapnel gun, ze kterého vystřelíte hák, za nímž je upevněné ocelové lanko a následně se vyšvihnete tam, kam potřebujete. Rozhlížení ve hře provádíte svým VR headsetem, kdy hru lze hrát i v sedě, ale já věřím, že za tu přibližně hodinu hraní vás ani nezačnou bolet nohy a délka hry je tak její slabinou. Na druhou stranu po dohrání se vám zobrazí úkoly od hádankáře v již dokončených levelech. Mezi levely pak můžete cestovat dle libosti, takže pokud vyřešíte více hádanek, zpřístupní se vám nějaké věci v jeskyni, čímž se tvůrci snažili kompenzovat právě tu krátkou herní dobu. Škoda jen, že hádanky jsou jednoduché a závěrečné řešení spočívá v tom, že hledáte správné dvojice k sobě, jako je tomu v Pexesu. Jak vidíte z videa, graficky je tento Batman opravdu nádherný, a to i přesto, že vyšel už v roce 2016. Na dabing a zvuky okolí jsem si nemohl stěžovat a pokud jste fanoušci Batmana, vřele tuto hru doporučuji. Ne ovšem za cenu 20 euro, počkal bych si na slevy, kdy lze pořídit za polovinu této ceny, a to třeba teď. Pokud se tedy díváte na tuto recenzi v době, kdy vyšla, tak máte čas ještě do 1. prosince, kdy si můžete hru koupit za 10 euro. Zkuste tak popřemýšlet, jestli si hru koupíte anebo ne. Je ale potřeba počítat s tím, že více než hra je toto zážitek. Ano, párkrát si hodíte batarangem neboli shurikenem ve tvaru netopíra, ale velkou akci tu nečekejte. Za mě Batman není zklamáním, nabízí příjemné ovládání a dobré herní mechaniky, které se tu vyskytnou většinou jenom jednou. Trochu mě mrzí i absence plynulého pohybu, kdy jste odkázáni jen na teleportaci, a v neposlední řadě si myslím, že při přechodu mezi lokacemi by bylo dobré, kdybyste viděli, jak například jedete v Batmobilu anebo pilotujete Batplan. Doufám, že se vám recenze líbila a třeba vám pomohla v rozhodování, jestli si hru koupit nebo ne. No a pokud byste chtěli vidět další moje videa, budu moc rád, když zvážíte odběr tohoto kanálu. Nezapomeňte mi také něco napsat v komentářích, ať už k recenzi, anebo samotnému Batmanovi. Já například preferuji Nolanovskou trilogii.